Jak si užíváš období po úspěšné sezóně? No, lépe než po neúspěšný, jo? To je jakoby jasný, ale ne, je to příjemný. Troufám si říct, že jsem tak jeden, dva dny teď bez hokeje, ne samozřejmě v televizi, ale bez toho našeho klubového hodnocení sezóny a tak dále, už je nějak za mnou. Takže samozřejmě teď trošku odpočinku, no a už samozřejmě myšlenkama už zase někdy v září současného roku. No. Protože když se projdeš po městě v Litvínově, lidi tě poznávají. No tak asi nejsem úplně hollywoodská hvězda, to asi určitě ne, ale možná Pavel Zepníček jako hrobař z básníku, možná jo. Podnešku ta hvězda bude, teda, podnešku. No jak jste vůbec oslavili to čtvrtý místo? Byla nějaká akce s fanouškama? No tak s fanouškama byla nádherná autogramiáda, musím říct, že teda já jsem toho tady tolik nezažil, to tady Michal samozřejmě toho zažil mnohem víc, ale jakoby autogramiáda, kde jsme se non-stop podepisovali skoro 4 hodiny, tak samozřejmě byla úžasná. Tak to město a ten region tím žili a byli strašně vděční ty fanoušci a bylo to strašně příjemné, bylo to fajn.